Tak rok 2020 v kostce. Otevřeli jsme 3 provozy, muzeum, itery, kantinu a aby jsme to všechno přežili, tak jsme zacílili naše nejsilnější stránky, to je pekárna, z barmanů se stali pekaři a vytvořili jsme e-shop. V recepční se stali řidičky, které nám pomáhali rozvážet farmářské produkty. Přání do příštího roku je to, aby jsme se tady všichni mohli společně scházet a využívat tady tyhle krásné prostory.